Milí diváci, vítám vás u prvního videa ze série, ve které si vysvětlíme základy fungování kanalizace. V dnešním videu se naučíme, jak jsou odpadní vody odváděny. Ukážeme si dva základní druhy stokových sítí a jejich funkce. Existují dva základní druhy stokových sítí, jednotná a oddílná. Všechny ostatní druhy jsou jejich kombinace v různých poměrech. Jednotná nebo také kombinovaná stoková síť funguje na principu jednoho potrubí, které odvádí splaškové i dešťové vody najednou. Za bezdeštného stavu je veškerý průtok veden přímo na čistírnu odpadních vod. Při velkých průtocích se ale všechna voda na čistírnu nevejde, proto je systém osazen zařízeními zvanými odlehčovací komory. K ním se vrátíme za chvilku. Oddílná stoková síť je opakem jednotné a funguje na principu dvou potrubí. Zvlášť odvádí splaškové vody přímo na čistírnu odpadních vod a dešťové vody přímo do recipientu, tedy do potoka, řeky a tak dále. Splašková větev se buduje o nejmenším možném rozměru dle počtu napojených obyvatel. Dešťová větev je vedena paralelně se splaškovou a také se dimenzuje tak, aby byl její profil maximálně bezpečně využit při významné dešťové události. Pojďme se ale vrátit k jednotné stokové síti. Nyní se budeme bavit hlavně o funkci stoky za deště. Odvod splaškových vod totiž není během roku problémem. Ten nastává až při dešti a na řadu přichází, jak dobře je systém navržen. Odlehčovací komory jsou zařízení na jednotné stokové síti, které při významných dešťových událostech zabraňují přetížení čistírny odpadních vod a nemusí se díky nim budovat stále větší a větší stoka ve směru toku. Odlehčovací komora je v principu jednoduchá. Přítok je zpravidla většího rozměru než odtok a přes přelivnou hranu při určité intenzitě srážek, a tedy i velikosti přítoku, přepadají dešťovou vodou silně naředěné vody odpadní do recipientu. Většinu srážek přes rok u nás v mírném pásmu však tvoří slabší plošné srážky. Při nich vychází najevo, zda je systém správně navržen. Tyto slabší deště by totiž odlehčovací komory a stoky měly být schopny pojmout a čistírna odpadních vod poté zpracovat. V takovém případě se během drtivé většiny deštivých dnů z jednotné kanalizace neodlehčí žádná nebo jen úplné minimum závadných splaškových vod do přírody a nedojde tak ke znečištění. Oproti tomu oddílná stoková síť odvádí i ten nejmenší dešťový průtok rovnou do recipientu. A nejen to. Určitě jste někdy někoho viděli vylévat špinavou vodu z vytřené podlahy do kanalizační vpusti. V případě oddílné sítě se i takové a další chybně směřované odpadní průtoky dostávají nekontrolovaně přímo do přírody. Vzhledem k větší komplikovanosti oddílné sítě je navíc ve větších městech problematické udržet pod kontrolou počet chybně napojených splaškových přípojek do dešťového potrubí. Opačným problémem je pak přetěžování splaškového potrubí, do kterého se chtě nechtě při silné bouřce už jen skrze poklopy dostává velké množství dešťové vody. Kontrolované množství může splaškovou stoku proplachovat, což je pozitivní. Větší opakované průtoky však mohou potrubí poškodit či úplně roztrhat. Z tohoto důvodu je vlastně odlehčovací komora nenahraditelným zařízením, o které se často obě stoky na oddílné kanalizaci doplňují. Na závěr si shrňme rozdíly mezi oběma typy stokové sítě. Jednotná síť převádí za běžného stavu splaškové vody na čistírnu odpadních vod stejně jako oddílná, ale stejně tak dělá i při menším dešti. Při bouřkách naopak do recipientu rázově vypouští naředěné splaškové vody a protože je bezesporu více než polovina u nás existujících odlehčovacích komor technicky nevyhovujících, lze bohužel hovořit o nechtěném znečišťování přírody. Celková problematika je ale mnohem složitější. Oddílná síť, pakliže je dobře navržena, naopak do přírody za žádných okolností nevypouští nebo by neměla vypouštět odpadní splaškové vody. Udržet pod kontrolou napojení tisíců přípojek do správné ze dvou stok je však obtížné, navíc dešťová stoka jakýkoliv průtok odvádí přímo do recipientu, nehledě na druh vody. Ani jeden ze systémů nejde nazvat obecně lepším. Záleží na charakteru a druhu odbavovaného území a mnoho dalších faktorech. Hlavně ale na poctivosti provedení stavby. Ve městech evropského charakteru s počasím středoevropského charakteru je však rozhodně výhodnější správně navržená jednotná stoková síť.
příštím díle se podíváme na funkci zmíněných odlehčovacích komor a ukážeme si příklady, jak by taková stavba měla, ale i neměla fungovat. Děkuji za pozornost.